Já jsem si o něm něco zkusil zjistit, je faktem a to je objektivní pravda, on sestavil nebo připravil petici, je odkaz na níž jsme dostali všichni dokonce ta petice byla projednávána Senátem České republiky v červenci, tuším, tohoto roku. Na to projednávání petice se pan Novotný ani nedostavil, teda je třeba jako říct. Dobrý den, prosím, máte slovo. Vítejte v Českém senátu. Dobrý den. Já začnu asi tím základním, že poděkuju za to, že vůbec tady ohledně vody jsme. Protože od roku 1993 je to poprvé, kdy někdo ze zákonodárců se problematikou vodou zabývá nejenom z pohledu sucha, ale taky z pohledu systému správy a nastavení prodeje vody v České republice. Veškeré investice do vodárenství v České republice v konečném důsledku zaplatí pouze občan. V roce 2003, poté, co jsme upozornili ministerstvo zemědělství, pan ministr Palas zakázal hlasovat pro smlouvy s koncerny, pokud nebude doloženo, že to je pro obce a stát výhodné. Tento zákaz nikdo nerespektoval. A pozor, lidé z ministerstva zemědělství v některých případech hlasovali v rozporu pověření Fondu národního majetku. Udělal jsem to, že jsem se zeptal ministerstva zemědělství, na základě čeho hlasovali pro ty smlouvy. Na otázku, jaké rozbory dělali, výhodnosti těch provozních smluv, odpověděla. Ministerstvo zemědělství si před rozhodnutím Fondu národního majetku hlasovat pro provozní modely ve společnostech. Středomoravská vodárenská Olomouc, VAK Zlín, vodárny Kladno-Mělník, VAK Hradec Králové, samo nespracovalo ani nezadalo zpracovat studie či materiál, který by prokazoval výhodnost nebo nevýhodnost provozních modelů. Prosím vás, na základě čeho ti lidi hlasovali o strategické surovině, o tom, jak to bude dalších 30 let fungovat. Do dané publikace jsme vám přidali i názor státního zástupce na dané smlouvy. Konkrétní příklad Prostějov. Uskutečnění prodej měl na ekonomiku a provoz společnosti negativní dopady a v podstatě znamenal ekonomickou likvidaci společnosti. Z ekonomického hlediska tak byl prodej výdělečné části podniku VAK Prostějov vcela pro společnost nevýhodný. Důsledky v číslech. Hovořím o škodách velkého rozsahu v řádu 60 až 70 miliard od roku 1993. O dalších 10 až 15 miliard přijdeme v dalších 10 letech, bude-li pokračovat systém dobývání renty.